Přeji vám příjemný soutěžní podvečer, dámy a pánové, vážení přátelé, zdravě přiměřeného rizika. Nabízím vám, řekl bych, velice příjemnou možnost, jak korunovat váš dnešní úspěšný den. Zahrát si v dalším dílu naší soutěže Riskuj, uspět a dokázat si, že vám to dnes opravdu šlo. No a v případě, že se vám ten dnešní den moc zase nepovedl, tak vám nabízím možnost reparátu. Řekl bych takový second service. Druhá možnost, pokus o to, aby přece jenom ten den skončil hezky a dobře a úspěšně. A vy jste měli pocit, že to skutečně s vámi není zase až tak úplně smutné. Nevím, jak na to jdou dnes naši soutěžící, já si spíš myslím, že to bude ta první možnost. Každopádně představím vám z Brusu novou trojku. Je to pan Tonda, v současné době invalidní důchodce, původním povoláním dělník ze Dvora Králové. Dobrý den, vítám vás. Paní Alena, která je také v důchodu a původním povoláním je učitelka na střední škole a je z Prahy 2 Vinohrad. Buďte vítána, dobrý den. A pan Zdeněk, daňový poradce a ekonom z České Skalice. Vítám, dobrý den. Dobrý den. Takže, jak jste na tom vy? To už nechám samozřejmě na vás. Každopádně příležitost tady je. Právě začínáme. A už je tady nabídka prvního kola. Proto první téma jsme si vybrali titul z jedné velice známé písničky, Modrá je dobrá. Potom se budeme pídit po tom, jak zemřeli slavní. Něco o písmenech SC, řekách v Rusku, pražské MHD a periodické soustavě prvků. O tom všem bude řeč v prvním kole, ale o čem nejdříve, to je na panu Tondovi. Řeky v Rusku, začněte. Na kterém veletoku leží Krasnojarsk? Začíná na J. Aleno? Jena. Není to Jena. Soupeři? Zdeňku? Jenisej. Je to Jenisej, ano. Zdeňku dál. Řeky v Rusku za 2000. Jakutskem protéká jedna z největších ruských řek, která začíná na L. Aleno? Lena. To je Lena, ano. Teď se vám to povedlo. Řeky v Rusku za 1000. Uveďte veletok, na němž leží Jaroslavl, Nižní Novgorod a Kazaň. Tondo? Volha. Volha, správně. Tondo? Řeky v Rusku za 3. Novosibirsk, největší město Sibiře, leží rovněž na velké řece. Na které? Tondo. Na Obu. Výborně. Ano, je to opravdu Ob. Tondo? Řeky v Rusku za 5. Omsk, významné středisko zpracování ropy a petrochemického průmyslu, leží také na velké řece. A já se ptám, na které? Je to těžší. Irtyš je to tentokrát. Tonda? Řeky v Rusku prémie. Chabarovsk byl založen v polovině minulého století jako vojenský opěrný bod. Na které řece? Na Amuru. Ano, povedlo se vám. Hned první pokus o prémii byl úspěšný a Tondo, můžete vybírat formu odměny. Peníze. Dobře. A pokračujte dál. Písmena SC za 2000. SC je chemická značka jednoho prvku ze skupiny vzácných zemin, objeveného 1879. Tondo? Skandium. Ano, přesně, skandium. Písmena SC za 3. Co znamená latinská zkratka SC, kterou můžeme vidět už na starých rytinách před jménem rytce? Je to zkratka latinského sculpsit, čili ryl, a za ním následuje jméno, označení tvůrce, autora. Tondo? Tak se jmenuje periodická soustava prvků za 4. Který prvek má chemickou značku stejnou jako mezinárodní označení motorových vozidel členů diplomatického sboru? Aleno? Kadmium. Kadmium, správně, CD, ano. Jasně. Aleno? Jak zemřeli za 1000. Uveďte, jak zemřel český král Jan Lucemburský. Aleno. Byl zabit v boji u Kresčaku, padl. Ano, přesně, padl u Kresčaku, ano. Nechal se odvést slepý do té největší seče. Padl. Aleno.
Za dva zemřeli. Svatý Vojtěch byl zabit 23. dubna 997 při hlásání víry u pohanských Prusů. Dobová zpráva hovoří o tom, že přitom došlo k dekapitaci. Co tím měl kronikář na mysli? Aleno. Samozřejmě setnuli hlavu. Setnuli mu hlavu. Ano, to je dekapitace. Dál? Za tři. Na kterou nemoc ve skutečnosti zemřel český král Ladislav Pohrobek? O něm se dlouho tvrdilo, že byl otráven. Zdeňku. Na mor. Ne, to ne. Soupeři? Akutní hemoblastomatózu lymfatického typu, neboli leukémii. Takže Jiří Poděbradský, který byl podezříván z toho, že ho otrávil, byl podezříván nespravedlivě. Aleno. Zemřeli za čtyři. Uvěďte příčinu smrti nikdy neporaženého vojevůdce a tvůrce husitské bojové taktiky Jana Žižky z Trocnova. Zemřel na celkovou otravu krve po nezvládnutelném velkém zhnisaném nežitu. Aleno. Za pět. Co bylo příčinou smrti Jana z Pomuku, svědce Jana Nepomuckého, podle zjištění nedávného antropologického výzkumu? Nebylo to utopení, jak by se dalo předpokládat podle legendy, ale on utrpěl těžké poranění hlavy, buď to bezprostředně při tom výslechu, anebo při transportu pražskými ulicemi. Takže do řeky už hodili jeho mrtvé tělo. Aleno? Prémii. Václav II. Vězeň na Bezdězu zanechal po své smrti synovi mocnou a bohatou zemi, na kterou nemoc chudáků následkem podvýživy však v poměrně mladém věku 34 let sám zemřel. Syn na tuberkulózu. Jakou? Ale tak beru tuberkulózu, plicní tuberkulóza to byla. Ano, je to tak, to bylo jen takové drobné doplnění. Berete vy body nebo peníze? Peníze. Ano. A vybírejte. Tak ty písmena za tisíc. Písmena S a C jako fyzikální jednotky označují hodnoty ze které oblasti fyziky? Z oblasti elektřiny. S to je Siemens, elektrická vodivost, a C je Coulomb, elektrický náboj. Aleno? Pražská doprava za tisíc. Ve které stanici se křižují všechny tři trasy metra? Zdeňku. Muzeum. Ne, bohužel, soupeři. Aleno? Na Můstku. Taky ne. Chce zkusit Tonda? Já to zkusím. Na Florenci. Tondo? Na Florenci. Tak jste si neměl nechat radit. Nikde. Všechny tři trasy metra se nekřižují vůbec nikde, jen si to představte. Třeba na muzeu, jak jste říkala, tak tam chybí, jestli se nepletu, trasa B. Všude některá chybí, dá se nic dělat. Tak jste se podělili o tu ztrátu velice pěkně. Ale no. Tak za dva doprava. Tak, vy jste si to trošičku spravila to skóre. Ale no dál. Doprava za tři. A znova. A dál. Za čtyři. Tak tam už cihlička nebude, určitě ne. Co pak to je tarif? Aleno. No ta sazba, cenová sazba. Ano, sazba cenová, stanovený poplatek za jízdu, cena jízdenky, sazba je správně. Aleno? No za pět. Ve kterém roce byl poprvé zahájen provoz lanové dráhy na Petřín? A dávám toleranci velikou, pět let. Přesto jste se nikdo neodhodlali. 1891 je ten správný letopočet. Aleno? Prémie. V roce 1974 byl zahájen provoz metra na úseku Florence-Kačerov. Uveďte název té trasy. C. To je Cčko, ano. Jako Pražečka to musíte znát. Takže berete? Peníze. Ano. Už druhá peněžitá prémie a bodu máte také nejvíc. Vybírejte. Tak ta modrá je dobrá, za tisíc. Uveďte název pro bavlněné textílie, zejména k výrobě šátků a zástěr, barvené původně pravým indigem, kdy se vzor tiskne dřevěnými formami.
Modrotisk se tomu říká. Aleno? Za dva. Český hokejový brankář, mistr světa 1947 a 49, držitel stříbrné medaile z olympiády 48, v roce 1950 ve vykonstruovaném procesu odsouzen k 15 letům vězení. Jeho celé jméno? Tondo? Boža Modrý. Boža nebo Bohumil Modrý, správně. Modrá za tři. Městská část Prahy připojená v roce 1968 s gotickým kostelem, přestavěným v 17. až 18. století, v bývalém renesančním zámku Český hydrometeorologický ústav v blízkých Komořanech. Ta část Prahy se jmenuje? Tondo? Modřany. Modřany, ano. Modrá za čtyři. Píseň z filmu Minulost Jany Kosinové láká rovněž na modrou barvu. Název písně je Něco dále k volání. Tondo? Modravých dálek. Modravých dálek volání. Správně. Modrá za pět. Modrá cihlička už k vám letí a skóre vám dává jako prvnímu. Prosím. Modrá prémie. V sousedství největších slatí Šumavy je horská ves a rekreační místo Vysoké Šumavy 985 nad mořem. Jejíž dominantou je Klostermanova chata. Já se ptám na název toho střediska. Modrava. Modrava, výborně. Klosterman tam umístil mimochodem děj románu Ze světa lesních samot. A vy si můžete umístit buď to žlutý bod označující peníze. Peníze. Bude to tak, jsem si myslel. Takže skóre vám zůstalo stejné, 19 000. A můžete vybírat. Písmena SC za 4. SC je oficiální zkratka jednoho státu USA. Kterého? Tondo. Kalifornie. Ne. Soupeři? Zdeňku? South Carolina. Ano, výborně. Jižní Karolina, South Carolina. Ano. Zdeňku? Písmena SC za 5 000. SC je běžně užívanou anglickou zkratkou pro důležitý orgán OSN. Který? The Security Council, čili Rada bezpečnosti OSN. Zdeňku? Prémie za písmeno. Ano, SC v meteorologii označuje jeden z 10 základních druhů oblaků. Strato C, doplňte název oblaku. Stratocumulus. Úplně přesně. A berete? Body. Body, no, tak Zdeněk se nevzdává boje o postup. A má k tomu ještě šanci v periodické soustavě prvků za kolik? Nejdříve, Zdeňku? Za 5 000. Každému prvku lze přiřadit číselnou veličinu, která představuje počet protonů v jádře každého atomu prvku. Jak se toto číslo nazývá? Zdeňku? Atomové číslo. Atomové číslo, ano. No, prosím, a Zdeněk už není poslední, už je druhý. Periodická soustava prvku za 3 000. Který prvek se nejhojněji vyskytuje v zemské kůře? Je to kyslík. Dál? Periodická soustava prvku za 2 000. Který prvek v tabulce má číslo 1? Zdeňku? Vodík. Vodík, ano. No, a Zdeněk už ne, jenom, že není poslední, je první a teď za 1 000. Takže to vypadá už na postup asi. Ve kterém století publikoval Mendelejev svou periodickou soustavu prvků? Ve kterém století? Aleno? V 19. Ano, v 19. století. Tak, a Alena to nádherně zdramatizovala, protože má před sebou poslední možnost zisku bodů, a to je prémie. A ty bodové rozdíly jsou tam minimální. Které prvky se značkou HG a BR se vyskytují jako tekutina? Asi ten brom. Prosím? Brom a rtuť, to je HG a brom. Ano, brom a rtuť, to je správně. A co berete? No, tak to bych asi měla brát ty body. No, měla, ale to záleží na vás. Tak já to zkusím. To znamená, řekněte to sama, body. Berete body. Tím jste rozhodla o tom, že jste postupující z prvního místa. Tonda je až na místě třetím. Do poslední chvíle jste měl šanci. No, tak to bylo veliké drama. Zdeněk nakonec se rozhodl o tom, že bude postupovat on. Ale Tondo, vám zůstává 10 000. Ve formě tedy peněžitých prémií máte stejný počet
peněz v této chvíli jako Alena, ale postupují dál Alena s 19 tisíci a Zdeněk se 16. Viděli jste, jak se v závěru prvního kola velice zajímavě rozjel Zdeněk, nakonec rozhodl o tom, že se stane účastníkem duelu, tak uvidíme, jestli bude pokračovat v tom nastoupeném trendu. Každopádně Alena vybírá první položku. Za 16. Dokončete výrok herce Yva Reniera. Přátelství je vlastně láska bez... Buď to bez milování nebo bez sexu. Bez sexu, ano. Zdeňku? Za 18. Ve kterém století podnikl Alexandr Veliký svá výbojná tažení a založil světovou říši? V 5. století. 4. století před Kristem. Aleno? Za 14. Uveďte jméno našeho básníka, narozeného v Brně roku 1901, autora básnické prózy Já se tam vrátím. Nevím. František Halas. Zdeňku. Za 20. Podle slavného románu Kena Kesiho Přelet přes kukačí hnízdo natočil stejnojmenný film Miloš Forman, pod kterým názvem však vyšla v roce 1979 tato kniha česky. Nevím. Podle jedné říkanky Vyhoďme ho z kola ven. A pamatuju si, že jsem to četl slovensky ještě dříve a tam se to jmenovalo, nebo v slovenském provedení, Bol som dlho preč. Já jsem to četl. Taky slovensky. Taky jsem to četl. Ano. Aleno? Za 12. Co máte koupit, pošlou-li vás do potravin pro Šumavu? Chléb. Ano, druh chleba, správně. Zdeňku? 11. Pracovníci pohřebního ústavu se slengově nazývají stejně jako ptáci podobní krkavcům, jak? Havrani. Ano, havrani. Aleno? Za 10. Které zvíře odkojilo dle pověsti Romula a Réma bájné zakladatele města Říma? Vlčice. Vlčice to byla, ano. Zdeněk? 22. Uveďte název vrchu se zříceninou stejnojmenného hradu v okrese Plzeň-Jih. Hrad založil Karel IV. A původně se jmenoval Karlova koruna. Nevím. Radyně. Aleno? Za 9. Uveďte všeobecně používané označení karty, která aktivuje mobilní telefon. To vůbec nevím, třeba SIM karta. To je velice dobře. Jste jenom předstíral, že to nevíte. Vy to víte dobře. Opravdu SIM karta. Zdeňku. 24. Uvěte české jednoslovné synonymum slova incest. Výraz je na 12 písmen a začíná na K. Krvesmilstvo je incest. Aleno? Za 8. Ze kterého jazyka pochází lyžařský slangový výraz Kristiánka? Z norštiny. Ano, protože Kristiánia je dřívější název hlavního města Oslo. Zdeňku. 26. Odborníci v cestovním ruchu nazývají příjezd turistů ze zahraničí k nám anglickým výrazem incoming. 3 minutky do konce kola. Kterým slovem ze stejného jazyka pojmenovávají cestování našich občanů do zahraničí? Outcoming. Ne, je to outgoing. Čiže coming je vlastně návrat, přicházení. Aleno. Za 7. Antické řecké stavby využívaly sloupů, u nich rozlišujeme 3 řády. Ten nejstarší a nejjednodušší se nazývá dorský a vy možná doplníte zbývající 2. Jonský a korinský. Nemýlil jsem se, je to tak. Jonský a korinský. Zdeňku? 40 tisíc. Cihlička, prosím, pomohla vám. Ještě máte dost času to napravit, že jste zatím mínusu. Aleno? Za 6. Bod A má souřadnice minus 4 a plus 3. Které souřadnice má bod B, který je souměrně združený s bodem A podle počátku souřadnic? Třeba minus 3 a plus 4. Bohužel je to vlastně obráceně. 4 plus 4 a minus 3. Zdeňku? 43 tisíc.
Rámův luk je nemoc skolióza, klenutí hinduistického chrámu, póza indické tanečnice nebo zbraň z orientálních pohádek. Rámův... Póza tanečnice. Správně, póza indické tanečnice. Ano, Aleno? Za pět. Německý hudební skladatel a dirigent z období raného romantismu se jmenoval Felix Mendelssohn. Doplňte? Bartholdy. Bartholdy, ano. 46. Na výrobu dýmek je vhodné dřevo z mahalepky. Jak zní celý název tohoto stromu? Mahalový dub. Vyšeň mahalepka je to. Aleno? Za čtyři. Když vám někdo řekne, že má na chalupě pohodlný starý fotel, minutka do konce, co pak to tam vlastně má? Pohodlné křeslo nebo ano, ušák. Ano, křeslo. Zdeňku? 70. Ve které zemi má sídlo současná evropská letecká společnost Transaero? Ve Španělsku. Je to v Rusku. Založena 1990. Aleno? Za tři. Uvěte jméno žravého Bernardína z televizní povídky, v níž se vsadili herci Jiří Sovák a Vladimír Menšík. Bohouš. Bohouš to byl, ano. Zdeňku. 67. Která britská hudební skupina, založená roku 1975, je považována za nejznámější představitelku punk roku. Napovím názvem jednoho z klíčových alb, Nevermind the Bollocks. Sex Pistols. Výborně, Sex Pistols. Aleno? Za dva. Biceps je dvojhlavý sval. Prsní, břišní, pažní nebo zádový? Pažní. Pažní, ano, a stehní také se dalo říct. To byla poslední odpověď, správná odpověď, zcela symbolicky od Aleny, která se stává vítězkou dnešního pořadu, tudíž samozřejmě především duelu, ve kterém získala 75 tisíc bodů. Takže panu Zdeňkovi poděkujeme. Alena za chviličku poputuje do směnárny. Paní Alena poté, co porazila oba své dnešní a velice těžké soupeře, tak se dostala až do závěru soutěže. Teď už vám jedinými soupeři jsou těžké otázky a samozřejmě vlastní paměť možná někdy trošku. A taky štěstí, uvidíme. Pusťte se do souboje. Že 25 na šiling. Rudolf Antonín Dvorský byl slavný zpěvák, klavírista, skladatel a kapelník. Které ze tří uvedených jmen je jeho původním příjmením? Tak, typnu Rudolf. Antonín. Rudolf Antonín, tak se jmenoval. Dvorský přijal co by pseudonym. Další položka? 25 na frank. Ve kterém oboru se s velkým úspěchem uplatnil profesor ČVUT Stanislav Bechyně? Že stavěl mosty. Výborně, ano. Konstrukce železobetonových mostů, to byla jeho doména. No, a dál? Na dolar. Zbytek na dolar a to byla velmi dobrá investice, protože pod dolarem se skrývala zlatá cihlička, která vám zajistila celkový počet 50 tisíc korun. Pani Aleno, máte radost ze svého vítězství? Mám. I když to nedáváte příliš najevo. Ale já se chci zeptat, vy jste říkala, že jste v důchodu, učitelka, bývalá tedy učitelka na střední škole. Jaké obory jste učila? Dějepis. Dějepis. Nebylo tam příliš moc dějepisných otázek. Vy jste měla smůlu dokonce. Na ty technické. Ano, hodně technických otázek. Ale předpokládám, že přesto, že jste tedy už dnes v penzi, tak nenecháváte vaše mozkové závity vůbec zahálet. Protože... No, snažím se. A jak to děláte? Čtete? No, čtu, sleduju risk. To je velice dobrý recept, velice dobrý. Ale mohla byste ho sledovat, teď se dostávám k tomu, co jste mohla tušit, k té otázce. Mohla byste ho sledovat minimálně ještě jednou tady z té pozice, od toho soutěžního stolečku, což je určitě, to uznáte sama, jiné než sedět doma. No,
Tak jak se rozhodnete? Dám přednost tomu domácímu fotelu. Fotelu, pohodlnému fotelu, ano. To je jedna otázka, kterou jste správně odpověděla. V tom případě se vás týká sumička 60 tisíc, kterou jste si u nás dnes vydobila. Já vám přeju, abyste si to užila, mějte se moc hezky, hodně zdravíčka a samozřejmě sledujte nás dále. My budeme pořád, doufám, alespoň zajímavý i pro vás, přátelé, zdravě přiměřeného rizika.